Přátelé, jedna z nejproblematičtějších pasáží, alespoň si myslím, co do praxe se týče nového zákona, je pasáž, oných je tam víc, ale třeba z Lukášova evangelia ze 6. kapitoly, kde se mluví o lásce k nepřátelům. A jsou tam takové ty věci, jako modlete se za ty, který vám ubližují, třeba. Nebo kdo vás udeří do jedné tváře, nastav mu i druhou. Kdo vám vezme něco, plášť, tak mu dejte i košili. Prostě takový skoro až jako. Jako, jako blbej přístup bych řekl, takový, jako, že jsem tady trochu za blbce. My to většinou přestaneme číst jako by v půlce, nebo prostě aplikujeme to tak jako velmi rychle a násilně. A vůbec samozřejmě ještě další problém je, že když řekneme milovat svý nepřátelé, tak tam automaticky dosadíme, nevím, Hitlera nebo někoho takového. Ono to ale pokračuje a poměrně velká část toho textu se zabývá tím, že když něco půjčíte, tak to nechtějte zpátky. Jo. Tím se mysleli samozřejmě asi peníze, ale možná, že i něco uh, jinačího. Když něco půjčíte, tak to, uh, tak to uh, nechtějte zpátky. Jedna textová varianta, uh, překladatelská řekněme, tak říká půjčujte a nad nikým se nevzdávejte naděje. Já, když jsem si to přečetl, tak jsem si uvědomil, že je to možná klíč k rozbroju dnešního světa, jo, e, protože e, taková ta ambivalence a nesouhlas s tím nebo s tím bude vždycky. E, mít rád někoho, kdo vás naštval, to bude problém prostě vždycky, jo. Ale e, myslím si, že ten křesťanský postoj není až tak o tom o tom absolutně dostal jsi jednu, dostaneš i druhou, ale nevzdávejte se nad nikým naděje. To se mi strašně líbí, protože i my všichni toužíme po druhých šancích, po třetích šancích, po čtvrtých šancích a protože si vidíme do hlavy, nebo si to aspoň myslíme, tak si říkáme, že si to zasloužíme. Oni si ty šance zasloužejí i ty, i ty druhý. Neříkám, že když někomu půjčím a on mi vezme ty peníze, že mu to půjčím znova. Ale tak nějak bych se chtěl dopracovat k tomu, že se nad tím člověkem nikdy nevzdám naděje, protože já přece nevím, jestli mu to náhodou nedojde a nevím, co bude za rok, nevím, co bude za dva. A dát věcem, vztahům šanci se vždycky vyplatí. Tak takhle jednoduchý to je. Tak Pán Bůh s váma.